Matěj, na závěr kalendářního roku vítězství, branka, vítězná branka, tříbodová, jaká bude cesta domů? Tak cesta pro mě nebude žádná, protože bohužel zůstávám v Praze a už vlastně se budu loučit tady s klukama, ale ty body, ty jsou strašně důležitý a branka je fakt skvělá. Hlavně, že jsme to zvládli, protože poslední zápas byl to hodně těžký zápas, takže mám strašnou radost z toho. Terén vypadal na první pohled, že je perfektní, ale když se teď po něm procházíme, jak to bylo hodně měkké, hluboké, bylo to náročné? Bylo to náročné hlavně jako kvůli obutí, protože ani ty kolíky moc nepomohly, ty kolíky vlastně podklouzávaly, takže hlavně těm jako řeknu menším hráčům, takže pro ně to bylo náročnější, ale myslím si, že jsme se s tím vypořádali dobře a hlavně, že jsme vyhráli. Herní kvalitu to nějak asi neovlivnilo, protože od začátku se hrálo na obě dvě branky. Byl to zápas, který měl náboj, měl tempo, měl všechno, co k fotbalu patří, byť těsně před Vánoci. Bylo to i o kvalitě a jak padla ta rozhodující branka? Asi jo, tak tyhle ty zápasy se hrajou většinou na tu první branku a ten, když střelí, tak má samozřejmě strašnou výhodu, ale my jsme to podle mě zvládli dobře do defenzivy a vytvářeli jsme se nějaký okýnka dopředu. Škoda, že třeba Havlasovi to tam nespadlo v prvním poločase, ale hlavně, že jsme fakt vyhráli. No. Nicméně to by to tam spadlo bezpečně, bylo to jednoduché zakončit? No já jsem právě teďka říkal Milanu Petrželovi, že to je asi nejlehčí kop, kdy vám to jde prudce proti noze a vy jenom nastavíte tu nohu. Vlastně jsem to měl ještě pod nohou a snažil jsem se dát jenom nahoru. Jaké bude tvoje hodnocení půl sezóny tady na Slovácku a jaká bude ta další půl sezóna? Tak nádherný, protože máme našlápnuto fakt dobře. A i vlastně z vlastního hlediska tak hraju a vlastně střelil jsem 3 góly, což je moje maximum v lize, takže z tohohle hlediska skvělý. A do druhé poloviny sám jsem zvědavý, co bude a uvidíme. Nicméně rád bys bránil 3. příčku v modrobílých barvách? To určitě, já jsem tady spokojený. Uvidíme, co bude. Samozřejmě skloňoval jsem nějaké moje jméno v nějakém přestupu, ale zatím nic nevím a uvidíme, jak se to vyvrbí. Tak šťastné a veselé a fotbalové. Taky, hlavně zdravíčko.